Takže, ahoj, my jsme z nové stránky We Love Lumens. Já se jmenuji Anička a natáčí mě Helča. Je to úžasný kameraman, to se musí nechat. Ne. V dnešním díle bychom vám chtěli udělat slovníček. Takže, chtěla bych vás seznámit s některými pojmy, protože když vyrábíte, tak prostě někdo tam plácá nějaký blbosti a vy tomu prostě nerozumíte. Tak tomu říkám já stop a všechno vám ukážu. Takže, chtěla bych začít tím. Tady to. Tomu se prosím říká stav, jo? Já ho mám takový nekvalitní, ale prostě stav. Není to žádná mřížka, ani strojek, ani stroječek, ani prostě nějaká blbost, prostě je to stav. Takže stav, na ten se prostě navlíkají gumičky a háčkuje se tam a všechno možný, jo? Takže to je stav. Pak, tady to všechno jsou háčky, jo? Háček, nějaký je tlustší, nějaký je menší, takže háček. Tady to je vidlička. Já tomu říkám vidlička, plete se na tom fishtail. Jestli chcete, tak já vám to ukážu. Háček se přestane hýhňat. Takže, prostě fishtail, to asi znáte, když tak vám na to udělám návod. Dělá se to takhle a prostě to je jako místo tužek, ty na to taky můžete používat. A nebo taky místo prstů. Na stavu se to samozřejmě taky dá dělat. I tady na té blbůžce se to může dělat. Takže, teďka bych vám ukázala ráda tohle, tomu se říká monster tail. Plete se na tom takovýto druh náramku. A je takový tlustý a dá se na tom plíst i takovýto náramek. No a to je docela praktický. Tak, pak tady jsou S-klipy, jo? Tady to, všechno toto jsou S-klipy. Používá se to na zakončování náramku. Je to velmi důležitá věc. Tak, pak tady mám vidličky. Takhle vidličky, já mám 2 slepený, tady mám něco rozpleteného, pardon, já jsem to zkoušela, nešlo mi to, ale tohle dalo docela práci navíc, takže jsem líná to sundat. Takže vidličky. Můžete používat jenom jednu, na něco se používá prostě jedna, na něco se používá takhle slepený 2. A takže vidličky. Já tady mám krabičky na gumičky, někdo to má v pytlíčcích, což já taky tamhle vzadu, ale je to hrozně nepraktický. Ale tak to je jedno. Takže krabičky s gumičkama, další krabička s gumičkama a pak je tady pytlíček s gumičkama. Když byste mi psali do komentářů, kde se gumičky kupujou, tak se kupujou u Číňanů, na internetu, ale já je kupuju v podchodu v metru, na můstku, když úplně dole na Václaváku, prostě na můstku. Nebo taky na Chodově, určitě všude možně. U normálních Číňanů mají taky, já je kupuju za 15 korun a jsou výborný. Teda nejsou výborný, jsou nekvalitní, ale já je mám ráda. Je tady háček, S-klipy, vidíte, prostě gumičky. A teďka bych vám ráda ukázala druhy náramku. Takže začala bych asi tím nejjednodušším. Takže tomuhle se říká očkový nebo prostě jednoduchý háčkovaný náramek. Dělá se háčkováním a prostě to je ten úplně základní nejjednodušší. Já myslím, že pokud už jste někdy gumičkovali, tak jste jím začínali. Pak tady mám fishtail. To je druhý nejjednodušší, ten vypadá asi nějak takto. Já ho mám teda z bublinkatých a vroubkovaných gumiček, takže vypadá trošku jinak. A to je ten, co jsem vám tady ukazovala na té vidličce. Pak je tady obrácený fishtail. Ten je takový, není moc známý, ale už ho začínají lidi plíst. Je moc pěkný. Mně se líbí, já ho hodně pletu. A pak ještě tady mám jeden, ten je taky jednoduchý, ale nějak se o něm moc neví. Je to dvojitej, je ten háčkovaný dvojitej, vypadá docela dobře. Protože místo jedné gumičky se tam dávají 2. Vypadá to tak hezky celkem. Mně se to teda líbí. Tak, a teďka jdeme na složitější. Tady ten se jmenuje Quadrafish. Plete se tady na tom, anebo tady na tom, to jsem vám zapomněla představit, to je takový pletací kelímek. EZ Looper se to jmenuje. Občas to je v nějakých balících gumiček. A no, takže takhle. Ale moc lidí to nemá. Já v tom pletu zrovna takovej, jako tady ten podobnej, akorát je o jednu sadu míň.
Tak. Takže tak. A dá se prostě plíst i na normálním stavu, tady takhle, když to nemáte posunutý. Takže tady prostě na těch 4. Takže quadrafish. A uvnitř je dutý, takže tímto stylem se dají opletat háčky a prostě tušky a propisky a tak. Pak tady máme 8. Ten se dělá na stavu. Mně se teda moc nepovedl, ale mně se líbí. Vidíte, takový 8 tam jsou. Je dost jednoduchý, mně se teda líbí. A můžu vám na něj udělat návod taky, jako na všechny ostatní, co tady mám. Pak je tady tenhle, se jmenuje rybí křížový. A ten vypadá hodně podobně jako tenhle, ale je tenčí a má to menší a má ty menší tady ty šipečky. A trvá kratší dobu. Tenhle, jak je to malý, tak mi to trvalo celkem dlouho, než jsem to upletla. A teďka je tady ještě tenhle, on se jmenuje dvojitý propletený. On se na sebe napojuje, pokud máte jenom jeden stav. Tak. A já jsem to napojila trošku blbě, že tady jsou takový menší, ty stehy takový. A tady je to trošku větší, ale mně se líbí, je takový pěkný. Tak. No ten vám taky třeba udělám návod. A pak je tady poslední járamek, co vám můžu ukázat. Nebo vlastně předposlední. Takže to je tenhle. Jmenuje se dračí náramek, Dragoon. A dělá se na jednom kolíčku pletecího stavu. Je velmi jednoduchý, netrvá ani zas tak dlouho. Tak a ještě vlastně ten poslední, tady jsem ho ukazovala. Takže tady ten poslední se jmenuje Triple Single. Je hodně známý. A Triple Single. Když ho uděláte na 2 stavech, tak se nedoplejtá, ale já nemám 2 stavy, takže to mám takhle. Ještě jeden, ze kterého máme tady vytvořený nápis Ahoj. Vidíte? Tak ten se jmenuje Five Linked Fishtail a je to fishtail, ve kterém jsou takhle normálně gumičky. Tak. A to by bylo všechno z mých náramků. Teď vám ukážu své výrobky. Takže začneme tady tou mašličkou, co tady máme. Je to taková pěkná mašlička. Je docela lehká, můžete si na ní udělat jako prstýnek, ale já ji mám jen tak, protože mám ráda mašličky. Pak je tady Nanook. Teď tady mám ještě další 2. Nanook je taky jednoduchý, je hodně známý a taky vám na něj udělám ráda návod, když si napíšete třeba do komentářů. Tak, tenhle dělala Helča, tenhle já, tenhle taky já. Tak. A jdeme na zmrzlinu. Mám tady kopečkou zmrzlinu, takhle. Moc se mi nepovedla, ale byla poměrně těžká, protože ty gumičky mi trošku praskaly, takže to. Ale jsem ráda, že jsem ji dodělala, je pěkná, ale ty nanuci se mi asi líbí víc. Pak vám tady ukážu banánky. Z toho chceme udělat náušnice. Takhle vidíte 2 stejný a tady to bude náhrdelník. No, a pak tady máme ještě pandu. Taky se chystám udělat želvu. Takže panda, ten se mi nepovedl, to byla asi první věc, kterou jsem na stavu dělala. Takže je hnusnej. A tady to je malina. Nebo prostě jahoda, to je jedno. Nějaký lesní ovoce. Tak, ještě jsem měla srdíčko, ale to nemůžu najít. A vypadá podobně, jako kdyby to nebylo to zelený, prostě trošičku větší. Tak, a to jsem vám teda ukázala moje styly náramků, který umím plíst, nebo který jsem upletla. A tady těch blbostí, pak jsem vám tady udělala slovníček, ale teďka vám udělám ještě pokračování toho slovníčku. Když vám někdo řekne, že umíte udělat trojgumičku, co byste udělali? S háčkem a gumičkou, no. Tak obmotali byste to takhle, vidíte. No, někdo jo, někdo ne. Takže když se má dělat trojgumička, tak ji takhle prostě máte udělat na háčku. A nebo to taky můžete dělat rovnou na stavu. My to teda dělali líp rovnou na stavu. A nebo ještě poslední z možností, to můžete taky udělat na prstě. Já to teda moc nerada dělám všechno na prstech, protože mi to prostě nejde. Takže to je jedno.
Takže to je trojgumička. Může být i dvougumička nebo čtyřgumička a tak. A ještě zakončení. To se většinou dělá tak, že když prostě to dopletete, máte to takhle upletený a tady máte na posledním kolíčku všechny ty gumičky. Co s tím uděláte? Takže všema těma gumičkama prostě ten háček takhle provlíknete, natáhnete gumičku, přetáhnete přes ty všechny, takhle to bude zauzlovaný, že jo, na těch gumičkách, takhle to prostě přetáhnete přes to, takhle to na tom bude a vy ten zadní přetáhnete přes ten první. Pardon, mě to teďka nějak nejde. A vznikne vám taková liščí smyčka, nebo jak se tomu říká. Mně to nejde, vypadá to takhle. Jo, takový uzlíček. A tím se to většinou zakončuje. No a vážení, tohle je asi pro dnešek všechno. Ukázala se vám umyčky, udělala se vám sloníček. Pokud se vám to nelíbilo, tak ať se vám to nelíbí. Pokud se vám to líbilo, tak mi dejte palec nahoru, taky odběr. A pokud se vám to nelíbilo, tak určitě napište dolů do komentářů, co se vám nelíbilo a co máme zlepšit, protože teprve začínáme s natáčením a Tohle rádi je bychom... naše první video a chtěli bychom vědět, v čem děláme chybu. Takže to je asi pro dnešek všechno. Pokud chce něco kameramanka říct, tak... Ne, nechci. Doufáme, že se uvidíme u příštího videa. A do komentářů mi napište, co byste chtěli nechat, na co byste chtěli tutoriál nebo návod. Tak ahoj! Ahoj!